Studené počasí pozdního podzimu není nejlepší doba na rybolov, ale účastníci soutěže Michel Zadravec Cupu se o to přece jen pokusili. Někteří si vedli lépe, jiní hůře, ale koncem třetího dne soutěže bylo chyceno 670 kg ryb. Naši filmaři sledovali tuto soutěž z jezera Merenie, z místa, kde se to rybami jen hemží. Michel Zadravec Cup Merenie 2009 na kanálu Fishing and Hunting.